Takže čau lidi, vítám vás u dnešního nového videa a dnešní video je tady o těch nových bobáncích. Oni jsou prostě úplně cute. Tam byl průvod, co jsem vám nenatočila, omlouvám se. Tady máte všechny do prdelky. Takže tady máte chod, kluz, myslím, cval, rychlejší cval. A tady tohle. A teďka tady máme zastavení. Jsou trošku jak Morgani. A tady máte prostě tohle. Je to úplně úžasný. Jinak spousta grafik je jiná. Třeba, nevím, jestli to už je dlouho, ale třeba tohle krásně změnili. Je to úžasný. Prostě úplně super. Tady stejný tohle. A ten box vám potom ještě ukážu. Ale podíváme se, jestli třeba mu nesluší potom ty další hříva. Co myslíte, lidi? Mám ji koupit. Ok, já ji kupuju. Vždycky tady má tu základní, takže vůbec toho ani nelituju. Protože teďka je o mnoho hezčí, girl. Plně super, to za to fakt stálo, jako. Tak. Podíváme se ještě na trh a ještě tam ten boxík teda. A couvání jsem vám ještě neukázala. To je úplně awesome. Ten kůl je úplně awesome celý. Celý je úplně awesome. A ten skok, děláte si ze mě srandu. To je úplně jak Morgan. Úplně jak Morgan. Tady ten přepravník je jakože praktičtější. Už tady vidíte. Vidíte to? Úplně to praktický prostě. A ten kůň, ty jo, ožíško. Oh, cute. Army. No, jestli byste potom chtěli, tak můžu natočit i Hřebčín 2. Budu to natáčet, ano. Natočím to, co nejdřív. A teďka do ty questy s tamtím. Takže možná udělám to jak kdyby skipnu. A asi vám to dám s písničkou. Nebo taky ne. Tady vidíte všechny koníky, co jsou tady. Jsou tady ty nejsou vždycky. Prostě oni se úplně změnili, oni jsou úplně nádherní. Napište do komentářů, jak vám se tento typ líbí. Mně se to líbí úžasně. Je to prostě úplně úžasný. Není to úplně, jak to bylo vždycky, ale prostě je to úplně jiný. Já prostě nemám slov, je to úžasný. Omlouvám se, zabochaní, musím se zbouchat. Tady jsou zase ty základáci. Jsou úplně cute. A hlavně tohle. Mě to strašně připomíná Haflinka. No takže, ministřích, protože to byla mamka, mluvila se opravdu za ptáky. Tak. Tady musíme jít za párny. No se vezmeme i druhý quest. Potřebuju peníze. Všechny se, co jsem málem utratila. No, ne málem, já jsem je utratila. Ale jako to je úplně awesome. Řekněte mi, jestli mám asi šetřit na Morgana. Jinak, kdybyste někdo chtěl o setkání nebo prostě napsání, kdybyste někdo chtěl něco, třeba vyposlat balíček, nebo samozřejmě, když mi řeknete, tak to natočím. Poslat balíček, nebo po případě mi prostě něco chtít, tak mi můžete napsat do komentářů o e-mail. Ahoj Tanjo, chci tvůj e-mail, chci ti poslat třeba balíček. Patam. No, to má být trup. Hej, ovčka. Šup. Hej, ovčko. Vidíte, jak to přejede toho čipmanka. To je na tom to nejvtipnější. Ne, on nechce. Hej, oušku. Si pamatuju z Mickey Mouse, když jsem se na něho dívala. Pic!
Ne. Tady prostě vystrašujeme ty chipmunky. Zkusíme ještě na tam toho. O můj bože. A potom. No, tak. Konečně můj kamarád řekl, a toho nechají, protože se z toho můžu zbláznit. Vidíte, všichni mají úplně začátky. Já mám po dlouhý době zase jít, takže asi si najmu tu staračku, jako, ne jako někoho. No, asi jako fakt ne, protože se bojím, že byste mě, nechci vás odsuzovat, ale bojím se o svůj účet. A bojím se, že mi ho třeba někdo může ukradnout, že by se z toho potom mohlo zneužít a tak. Já se napiju. No jinak prostě to je úplně super. Ten update. Úplně mě to překvapilo. Já teďka nehraju moc SSO, protože nemám questy. Jelikož ty questy teďka právě mám, tak asi ty questy budu dělat. No, já relativně ty... To se potom! Tyjo, au, proč běháš dokola? Ne, pojď sem! To je hajzlík. Potom, au, ne. Kde seš? Koní blbá? O co, promiňte. Tyjo, děláš si ze mě srandu? Potom! Teďka ho takhle načapáme. Pojď. A jo, máme ho. Budu muset dělat daily, protože je to úplně otravný. Každý už to štve, ale... Ty vogo... Aha, to nebyl on. Kde seš, koníčku? Já tě nechci ublížit. Jenom tě chci rozřezat. Pojď, mijácku. Au. No, kdybyste věděli, nebo o nějaký stránce. Tyjo, kde je zase ten blbej kuň? Tyjo, pojď sem. A ty pojď sem taky. Ne, pohni. Pojď sem. Přeskočíme. Hop. Uf. Potom, tak, máme dalšího a teďka poslední. Hop. Ježiš, oni jak je změnili, tak se mi úplně chce na to sasko, jenom s tímhletím hrát. No a potom ještě vytrénujeme koníčka, mýho milovanýho. Ty vogo, ty si se mě budeš dělat srandu, nebo co jako? No, tak. Up. Sakra. Jinak děkuji moc za 7 odběratelů. Moc si toho vážím. Čekám do 10, abych mohla udělat mini speciálek. Taký music video třeba. Jo, bylo by za 10 odběratelů, bude music video. Takže odebírejte, lajkujte. Za 10 lajků udělám další speciál. Takže za 10 odběrů a 10 lajků speciál. Bude speciál a to třeba s nějakým hostem. Třeba s... tady tou youtuberkou. Nebo s ní... No, to ještě nevím. To musím rozhodnout. S kým by to vlastně byl speciál? Když napište do komentářů. Aha, ono už to skončilo. Ach jo. Když napište do komentářů. Jo. Když tak napište... No, když tak napište do komentářů, co byste chtěli za speciál. Teďka budu jezdit na mý Angel. Protože je to úplně mijášek. Angelika je mijášek. Teďka. Tak. A... Teďka si asi podíváme, kde všude máme daily. Vlastně ty, toto, tady to je, tak tady bychom taky mohli udělat
Takže budeme to postupně. Takže já vám to asi tady stříhnu, než k němu vždycky dojedu a zatím čus. A jsme zde, už jsme dojeli. A musíme udělat všechno. Takže asi tady vám to opět stříhnu a potom se vám ozvu. Možná někteří tyhle ty daily neznáte, jsou to praktický daily, který budete dělat furt. A dneska mám za plán, ano, já a mistr plánů, udělat celou mapu, aby tam nebyl ani jeden modrý puntík. Bude to moc těžký. Takže já se asi s váma teďka budu loučit, abych to mohla udělat, takže já se s váma loučím, mějte se krásně a zatím čau.